Zdravím lidičky, zdravím kanálu. Zase jsem utek od lidí, bohužel mám takový období teď, asi bude delší. Nevím, jak řešit svůj stav, ale tady jsem chtěl ukázat, že zpívám u táboráku. Ohořelýho. Já jsem zase na Šindlový. Na místě, kde jezdí rekreanti, fouká to vítr. Chci tu dát jednu písničku, tak možná, že ten vítr bude hrát symfonii. Protože jsem kapela sám, nikoho nepotřebuji dneska. Jsme tři kamarádi, moje Beruška, Sladký dřevo a já. Už to tak někdy bývá, tak jsem vám jenom chtěl představit, než si to nachystám, můj kompozici, snad vás to nebude nudit, a když jo, tak s tím nic nenadělám, jako s mým životem. Takže lidičky, zatím čau, já si to jdu nachystat.